Do Buchlovického domova pro seniory se ve čtvrtek odpoledne sjela snad všechna krajská zařízení pro osoby se zdravotním postižením. Klienti domovů tak vytvořili bouřlivou atmosféru, v které soutěžilo celkově 12 odvážných sólových zpěváků a jedna pěvecká skupina. Krajská soutěž mladých talentů se konala v letošním roce vůbec poprvé. Záštitu nad celou akcí převzala krajská radní Tatiana Nersesian, která se stala také předsedkyní poroty. Dobře je i to, že řekněme vítězové nebo nominovaní mohou se dále uplatnit a postoupí někdo z nich, kdo bude vybrán odbornou porotou celostátní do celostátního kola, které se bude odehrávat v říjnu v Ostravě. Jsem také ráda, že je taková hojná účast a zájem o tuto soutěž. Jsem samozřejmě zvědavá, jaký bude průběh, jaká bude atmosféra. Musím říct, že také chci poděkovat všem těm, kteří organizují, protože je to pilot a to je vždycky nejtěžší. Skvělá nálada v publiku, které tvořili povětšinou klienti krajských zařízení, panovala hned od první minuty. Atmosféru i kvalitu potlesku měřilo speciální zařízení, tedy potleskoměr. Začátek pěvecké přehlídky si vzal na starosti populární sbor Buchlovického domova Budu. Tváří krajského kola se stal účastník superstar Leo Machala, který se v této akci plánuje angažovat dlouhodobě. Teď jsme probírali, že bude pak kolo v Ostravě, vlastně celorepublikové, a tam bych byl tvář Zlínského kraje, patron, a pak by se jelo, myslím, že to je v říjnu, tak v říjnu by se jelo na to celorepublikové a jako tam bych se zapojilo. První krajská soutěž ve zpěvu handicapovaných byla opravdu úspěšná. Její účastníci si skvělou atmosféru užívali plnými doušky. Bavit se však umí při každé příležitosti. Vím, že řada domovů mezi sebou pořádá různá utkání a hry, takže těch aktivit a akcí je spousta a já si myslím a byla bych ráda, kdyby se možná víc dostali na veřejnost.